třeba poprvé. Dobrý den, vítáme vás v živém vysílání pořadu Návštěva. Dnes nás navštívil režisér Karel Janák s herečkou Veronikou Kubařovou. A tady je máme. Tak, a my jsme si pro vás připravili několik otázek. První otázka je, jak jste se vůbec dostali k filmu, jako k herectví a režírování? Je to od malička nebo náhoda? Máš přednost. Dobře. Já jsem chodila, hlavně teda všechny zdravím tady do kamery, všechny diváky televizní, dobrý den. Já jsem už od malička chodila na dramaťák, od první třídy, takže pořád jsme něco hráli, dělali jsme nějaké etidy. A vím, že jednou jsme seděli v kolečku a paní učitelka se nás ptala, čím bychom chtěli být. A já jsem měla připravenou nějakou odpověď jako kosmonautka nebo popelářka nebo tak. A kamarádka přede mnou řekla, že by chtěla být herečka. A já jsem se tak zarazila a říkám, a to by šlo? To jako jde, to je možný, to je super, tak já bych to taky chtěla zkusit teda. Ale pořád jsem nevěřila tomu, že by to šlo. A potom jsem se dozvěděla, že herecká škola a řekla jsem si, že to zkusím. A když to vyšlo, tak už se pak rozjel takovýhle tobogán. Děkuji. No a já jsem chodil taky na dramaťák teda a chtěl jsem být herec, ale pak jsme tam měli takovou učitelku, která nám pustila nějakou hudbu, což byla hudba tenkrát na západě, a řekla, ať si lehnem, něco si představujem. Tak jsem si lehnul, teď jsem si představoval takový obrazy, skvělý, to je hrozně hezká hudba. A pak nám řekla, že to je z toho filmu, že tam prostě to je scéna, kdy přijíždí ta hlavní hrdinka a tam vidí tu povražděnou rodinu a já jsem si říkal, ježiš, to je krásný, taková scéna, do toho takováhle krásná hudba a že to je výborný vlastně být režisér, že spojuje ten obraz a tu hudbu a že to chci být taky, no, tak jsem se rozhodl, že budu režisér zase já. Tak já vám děkuju a který film vás nejvíc při natáčení bavil, který natáčení, kterýho filmu? Já nevím, ono, to je vždycky hrozně těžký, protože to natáčení vždycky, když třeba má člověk to štěstí a trvá nějakým způsobem díl, tak je s těma lidma vlastně hrozně třeba 10-12 hodin denně, takže se z nich udělá takovou partu, takovou rodinu ze všech, takže všechny ty natáčení jsou vlastně jako vzpomínka na nějakou, jak prostě na nějaký příbuzný, na nějaký kamarády velký, ale co se týče třeba profesionální práce, tak hrozně hezkou vzpomínku mám na natáčení s režisérem Jurajem Hercem, když jsem točila televizní film Dívka a kouzelník. Juraj Herc je legendární český režisér a ta spolupráce s ním byla moc hezká, ale taky moc ráda vzpomínám třeba na Ženy v pokušení, kde jsem se setkala s Vojtou Dykem, s mým idolem do té doby, takže a s výborným režisérem Jirkou Vejdělkem a Eliškou Balcerovou a Lenkou Vlasákovou a to bylo pro mě taky krásné natáčení. Děkuji. A jak jsi idolem? To nic. Aha. Ty seš můj idol. A pro mě bylo nejsuprovější asi snowboardáci, protože jsme byli měsíc a půl na horách a byli jsme tam prostě super parta a chodili jsme do restaurace, kde jsme se vždycky skvěle najedli, což bylo hrozně vtipný. A měli jsme tam prostě strašně zábavný natáčení, tak to bylo dobrý. Děkuji. A co vás vlastně na vašem povolání nejvíc baví? Mě na tom nejvíc baví, já už jsem nad tím přemýšlela vlastně, když jsem šla na tu školu, jsem si říkala, proč to vlastně chci dělat. Že si můžu legálně zahrát někoho, na někoho jiného. Že vlastně se můžu každý den převtělit do někoho, kdo nejsem a můžu si prožít i emoce, které já nemám a situace, kam bych se normálně nedostala a zahrát si povolání, které bych nikdy nemohla dělat. Takže mě baví tahle ta všestrannost a to zkoušení nových věcí. A mě zase baví, že si můžu jako hrát. Že to je jako vy si tady teďka děláte ten štáb a všechno, tak já to mám a nemusím chodit do práce, mít tam ty píchačky a dělat nějaký šrouby nebo něco jako stavět nebo tak, ale můžu si hrát furt. Což je parádní, že dostanete s hercema. Přesně s hercema, s kamerou a se zvukem a člověk si tak jako dělá nějaký příběh, skládá si ho dohromady a je to hrozně super práce. Děkuju. A máte nějakou nejoblíbenější třeba knihu? Já mám nejoblíbenější knihu, kterou jsem četla asi před 3 rokama zpátky.
Je to knížka Poselství od protinožců a je to knížka o tom, jak se paní doktorka z města dostala do pouště mezi domorodce a zjistila, že vlastně člověk může na světě, když chce, přežít s přírodou kdekoliv. Tak to mě inspirovalo k tomu, že vlastně není třeba se v životě něčeho bát a že všechno se vždycky nějak udělá. A já mám řeku bohů, což je taková ze starého Egypta věc a hrozně bych to chtěl natočit. Ale... A nejoblíbenější hudba? Tak já nemám nic speciálního, já mám hrozně proměnlivý nálady, takže mám hrozně různý i chutě na hudbu, ale mám ráda i českou současnou scénu, mám ráda třeba Tomáše Kluse a jeho písničky a Nightworky mám ráda taky. A já asi YouTube. Jsem mám řekl O2. YouTube dobrý. To ti stejně vystříhnu, to je reklama. To je pravda. Tak já YouTube, i když je to teda trochu oldschoolová kapela už, ale jsou dobrý. A film nejoblíbenější? Tak teď musím říct Snowboardiáci, viď? No jasně. Ne, já nevím, já jich mám hrozně moc. Ježiš, co je úplně nejoblíbenější můj film? Mám ráda Foresta Gumpa. Jo. A já asi Tajemný hrad v Karpatech, co je super film a na to, že je točený v Čechách, je úplně neskutečný a vtipný. A co nejraději, když zrovna máte volnou chvilku nebo nenatáčíte, co nejraději děláte? No, tak snažíme se... Rozhovory. Ne. Chodíme do kina, chodíme sledovat vlastně naší práci trošku, nebo práci našich kamarádů, to mě baví. A taky rádi cestujeme, jezdíme na výlety, nebo se třeba někam jenom projít do lesa, nebo někam k rybníku, nebo na lyže. Tady mám otázku pro Veroniku. Baví vás více hraní ve filmu nebo v divadle? To je těžká otázka, protože mám ráda oboje stejně a při každém se člověk učí něco novýho a je to i jiná technika hraní, protože v divadle jsou ty diváci dál a člověk musí hrát trošku víc. Když chce někomu něco pošeptat, tak to nemůže udělat opravdu, protože by ho vůbec nikdo neslyšel, ale musí šeptat divadelně a zase na kameru musí hrát trošku míň a je to takový celý intimnější, takže mám ráda oboje stejně. Mm-hmm. Tak já vám děkuji za vaše otázky, za vaše odpovědi a nashledanou.